Tak ahoj, máme tady dneska další díl, už jsme si vyzkoušeli všechny údery, ale než se dostaneme na hranici toho, jak by se mělo správně stínovat, jak by měly vypadat tréninky v tom prostředí, musíme si ukázat i samozřejmě obranu, protože i v tom stínování bychom do toho těla měli zapojit obranu. Takže samozřejmě nejúčinnější obrana je uhnout. Můžeme uhnout do strany, můžeme udělat ducky, můžeme udělat sidestep, můžeme odcházet tím, že začneme odzadu. Základní pravidla obrany. Nejdůležitější věc je samozřejmě nedostat tu ránu. Základ je mít opravdu ruce nahoře. Teď jsou různý druhy krytů. Dělá se nebo je takzvaný dvojtej kryt, kdy stojí soupeř. Je tam několik možností. Na přibližně delší vzdálenost je dobrý mít dvojtej kryt zavalený a koukat přes rukavice, přes oči na svého soupeře. Druhá možnost je vysoký kryt, kdy většinou je soupeř blízko, nedává direkty, aby nám ten kryt rozbil, ale jenom bouchá do strany a snaží se masírovat. Takže my potom využíváme tělo. Snažíme se vždycky co nejvíc být zabalený a co nejvíc se prohnout k těm ostatním částem, když nám chce vhodit, aby si bouchnul v loket. Což už všichni vědí, koleno, loket jsou jedny z nejtvrdších částí lidského těla, takže jakmile do ní narazí ta ruka, nejenom, že se může zlomit, ale může nám i pomoci. Takže první, co si dneska ukážeme z těch úhybů a z toho, jak by to mělo vypadat, samozřejmě je klasický uhnutí. Já poprosím svého asistenta, aby šel takhle ze strany, tak jenom natáhne přední ruku. Takže dostáváme úder a my se snažíme jít pryč. Ideální je naučit se pracovat s tím tělem, jenom prohneme, krčíme nohu, přeneseme ho na zadní nohu, ještě jednou ukážu a jdeme do strany. Samozřejmě snažíme se chodit za soupeřovou natáhnutou, za soupeřovou rameno z toho důvodu, aby když se natočíme sem, přímo si přicházíme na úder z druhé ruky. Takže natáhneme přední. Snažíme se jít sem, pak je několik možností, můžeme odsaď zautočit, můžeme udělat cokoliv. Takže první základní, pouze vytočíme tělo. Když samozřejmě utočí zadní ruka, jdeme zase na druhou stranu. Teďkom jsou různý, možnosti, jsou možný různý taktický kombinace. Každý trenér kouká trošku na tu obranu, na tu základní obranu jinak. Někdo říká zaklonit se u toho mírně dozadu, někdo naopak říká jít mírně dopředu, někdo říká na rovině. Já si myslím, že tohle je ten druh obrany, který vyhovuje každému trošku jinak. Já sám jsem se naučil vždycky při těch úhybech jít malinko dopředu, snažit se pracovat s tou svojí váhou a po každém úhybu ještě tam zkusit dát nějaký úder. Opakuju znova, ne vždycky se to vydaří, ne vždycky to je, ale ta práce toho těla musí být stále v pohybu, pracujeme, uhýbáme se. Tohle je nejzákladnější úhyb před vlastně úderem. Potom tam máme další úhyb, o kterém jsme si říkali, a to je ten ducking. Jestli můžu poprosit svého soupeře, aby zase jenom natáhnul ruku, máme ho trošku fyzicky menšího, takže já se budu muset víc dřít, ale to nevadí. Takže ducking zase, měli bychom se naučit ducking jít za jeho vlastně rameno na jeho záda, takže ještě jednou procházím důsem. Ducking je vlastně podobný, jako když jdeme na zvihách, to znamená, pracují nám kolena, přeneseme váhu a jsme tady připraveni, co můžeme puchnout. Důležitá informace je záda, aby se neměli předklány, protože jakmile se jenom předkloníme zase, máme těžiště na přední noze, když nám ten soupeř tam dá ten zvihák, tak vás automaticky knockout. Takže snažíme se jít se zádama co nejvíc rovně, vytočit se, navíc si vlastně tu ruku a snažíme se podcházet pod tou rukou. Opakuju, dneska se děláme výuku před úderem, zatím ještě neblokujeme údery. To bude zítra, zítra si budeme ukazovat, jak se blokují údery. Takže ještě jednou zopakuju, když se podíváte na nohy, těžiště nám klesá,
těžiště nám klesá, záda jsou rovně, jo? Hlava samozřejmě furt je proti soupeři a my jenom pracujeme s tělem. U tohle z toho je takový pravidlo, že když nám je boxerka, můžu tě poprosit po mě jednu rukavici, když je soupeř natáhne na vás ruku, pravidlo je, že když projíždíme duckingem, když vlastně podcházíme, správně by nám měla ta ruka blízat hřeben hlavy. Tím poznáme, že to je dostatečně schovaný a to znamená, že to tělo je dost vyhýbající se té ráně. Poslední, co si budeme dneska ukazovat, je nejtěžší úhyb, ale myslím si, že nejúčinnější a je to ten sidestep. Sidestep, zase každý trenér na to má trošku jiný názor, musím říci, sám ten sidestep za stolik nepoužívám, i když si myslím, že je hodně účinný, ale vlastně boxujeme, boxer proti vám vyjede, ideální je přední rukou si podržet ten dyštánc a otočit se. Pravidlo sidestepu je, že by měla vlastně tady přední noha zůstat na místě a touhle s tou rukou buď mu to tam poslat, anebo ještě můžeme zakontrolovat. Je to strašně důležitý naučit se to, je dobrý umět sidestepy na druhou stranu, ale vesměs se učíme sidestep na přední ruku a snažit se převést toho boxera. To znamená, když se proti vám rozeběhne, tak vy si ho přední rukou podržíte ten distanc a jenom pošlete dál. Takhle na prázdno se to hůř dělá. V ringu ta možnost, že se na vás soupeř takhle rozběhne, je malá. Tohle z toho většinou se učí lidi, kteří buď chtějí na ulici, nebo kteří dělají MMA, protože tam přece jenom to rozeběhnutí toho soupeře je mnohem častější, mnohem účinnější. Přece jenom dneska moderní škola boxu nás učí přešlapovat se zadní nohy, to znamená, zadní noha nám posouvá a tím pádem nejsme tolik rozeběhnutí, nepracujeme vší silou. Takže dneska jsme si ukázali, jak by měly vypadat úhyby, takže snažíme se s tím tělem pracovat, ať je to ten ducking nebo jenom úhyby, samozřejmě záleží, jak soupeř útočí, jak to vypadá. Ale ty úhyby by měly být zaměřený a zapojený do stínového boxu, k čemu se dostaneme v dalších dílech. Takže dneska máme za sebou úhyby a zítra si dáme co? Zítra si dáme srážení úderu a dáme si krytí pomocí rukou a jak by to mělo vypadat. Takže já vám moc krát děkuju, mějte se a ahoj.